Zdraví vás PGS u dalšího dílu z mojí série PGS hospoduje. A my se nacházíme v Sedlčanech. A tamhle by měla být hospoda, kde před 10 měsíci měli gambáč 10 za 34, kozlika 11 za nějakých 36 a my to půjdeme zkontrolovat. Akorát si nejsem jistý, jestli tam berou karty. Takže si půjdeme tamhle k tomu bankomatu vybrat. A tamhle hnedka vedle, ty vole, nějaký starý řeznictví, uzenářství, mají tam zmrzlinku, ty vole, takže bychom mohli ochutnat nějaký chlebíček, ty vole. Jdeme na to. Chlebíček bohužel neměli, tak jsme si dali jaké míchanou zmrzlinou, ty vole. Za 33 korun. Jahoda, vanilka, moc výborná. My to dohlížem a půjdeme tamhle do té hospody. Ty vole, pojďte se na tu radnici, ty vole. To je pěkná jako kráva, ty vole. Jsme sem přijeli, vole, jak to první, na co jsem tady čuměl, vole. To je něco, vole. To je paráda. Na zdravíčko. Na zdraví. Oh, že po té zmrzlině nedostanu sračku, vole, s tím pivem. Druhý pivko, na zdravíčko. Dozvěděl jsem se, že je tady zahrádka. A než tam půjdeme, tak bych vám rád ukázal tohle, ty vole. Ty pičo, vole, jsi v zámku, ne, nebo co? Už to je paráda. Ještě jak je tady jako šero a temno. Jsi fakt jako v nějaký knajpě, vole, to je super. A my už jdeme na tu zahrádku. Tak, třetí pivko, na zdravíčko. Čauky, ty vole. Kámoš tady sedí na suchu, vole, protože řídí domů. Já jsem řídil sem, abych se vyjezdil, vole, jak největší borec. A zpátky bude řídit ty, vole. Žádný chlás, vole. No. A jedno pivko by to sneslo, ne? Ne? Ty vole. Bohužel už tady nevařej, ale hnedka vedle té hospody je ty vole kebábo, takže to dojíme. A půjdeme se nějaké bab. Jste na to, Honziku. Co si dáme? Všechno. Všechno dáme. Jo, jo. Všechno, vole. Čtvrtý pivko. Na zdravíčko. Za chvilku si přečteme nějaký komentáře. A možná se předtím budu vychcat, vole. Jako hajzne jsou poctivý, ty vole. Ty krávo, tady bychom mohli zpívat ve sboru, vole. 11 celo víc, vole. Ale záchody jsou zamčený, protože klíče jsou u výčepu, samozřejmě, aby tady nikdo nespal. Takže s tím problém nemáme. Zrcadílko nádherný, ty vole, fukar. Píči, to je snad první nebo druhá hospoda, kde to je, vole, tady jedou hodně moderní. Dezinfekce na ruce, mejdlo, vole, útěrky. A jdu chcát, vole, já fakt potřebuji. Pátý pivko, na zdravíčko. Čauky. Přišel na své návštěvník, ale ukaž, jo? Jdeme na ty vaše komenty, hele. Takže, další pecka video. Vysoký chlumec, to je dobré pivo. Jen málo rozšířené. Mám radost, že mladá generace vydrží u piva. Tak pak se i Frisko odpustí. Takový druh videí chyběl jako sůl, žádné načinčané žvásty. Samozřejmě, vole, já nebudu, vole, točit videa o tom, vole, co si dávám na ksicht, vole, abych neměl jebáky. Samozřejmě, jestli někdo přijde jako s nějakou spoluprací, no, tak jestli mi někdo zaplatí, vole, tak bych to asi vzal, víš co. To není tak zlý, ne? To není jako špatná spolupráce. Pivař sice úplně nejsem, ale bavíš mě a rád sleduju. Navoněných šampónů je plný YouTube, pokračuj. No, tak já budu pokračovat. Bude to všechno šlapat, bude to všechno bomba a doufám, že vás to bude bavit i dál. Čau z PGS, jezdi dál a toč další super kousky, hlavně okénko pro důchodce, fakt nášlap. Ty v tom posledním videu okénko pro důchodce nebylo, ale... Ani tady nebude? Ale mohlo by, ne. Nemáme ani peníze na kartě, vole, takže já nekoupím tam blesk online, vole. Úplně random jsem dostal před měsícem doporučení na tvoje video. Od té doby koukám na všechny nová videa hned den vydání. Top tier vystupování a rétorika ve videu. Držím palce na cestě k úspěchu. Velký palec nahoru za to, kolik jsi schopný naklopit ostrých zrsků a vystupovat profesionálně. Ať se daří a hlavně na zdraví. Já děkuju moc, ty, jak se jmenuješ? Lachtan. Lachtan 007, ty. Ty vole, myslíš, že mám profesionální vystupování? No jak kdy. Já jsem profík, ne? Jak kdy, no. Ty vole, jsem profesionál, kurva. Jsem se napít. Zase strašná pecka, toto půjde nejvíc nahoru, ty tvoje videjka. Jsem rád, že jsem tě objevil tak brzo. No tak ty vole, ze stoky, jdeme nahoru, víš co? Co se stěžuje, to říkají všichni, vole. Všichni to říkají, tak to říkám taky.
Ne, jako bude prdel, jako bude prdel. Zrna nahoru, ulice na vrchol. Zrna nahoru, ulice na vrchol, no. Top, top, top. Děkuji ti, Marlboro profilovka, ty to se chválí, to se hodně chválí, veď. Ukazuj, jak to pivo kroužkuje. Víc záběrů a hodnocení, senzory... Počkej, vole, senzorických vlastností piva, jak je čisté sklo, teplota piva, nachlazený půl litr. Takže, tenhle půl litr nachlazený není. Samozřejmě. To pivo, tohle je kroužkování nebo ne? Ne. To nekroužkuje, viď? Nekroužkuje, viď? Malinko, nekroužkuje. Nějaké takové. Ale je dobrý, vole, a stojí 36 korun, vole. 36 korun, vole, takže kroužek, nekroužek, to pivo je dobrý, vole, stojí hovno, vole, je výborný. Ale určitě, jako budu se na to zaměřovat v těch hospodách, pro nějaký ty profi pivaře, jak to je. Jakože baně z toho nechci dělat nějakou opičárnu, jako, dost vás se zaregistroval Beanmaster. Tyve, my jsme se zaplatili vojo kvůli survivalu. Survivoru. Říkám to dobře? Výměna manželek. Výměna manželek taky bomba, ale Survivor... No ale kvůli výměně jsme to platili. Kvůli výměně to máme, no, ale... ale ten Survivor... tak... Počkej, proč ho to mluvím? Jsem to zapomněl. No to je jedno, tak na tom boju já jsem našel takovou show, která se jmenuje Beer Master a nedávají v televizi. Já jsem si říkal... Beer Master. Tak se Bean... Vole. Mr. Bean, jaký pojde, vole. Jako z Beanmaster. No, ne Beanmaster, Beanmaster. A koukal jsem na toho Beanmastera. Tyva, to je taková vopičárna, vole. On je tam ženská, učila to šit pivo a to bylo úplně strašně trapný, ty vole. Mě z toho bylo úplně úzko. Zdravím, to si je, to, co si jedl, jsou petrovické utopence a petrovický hermelín, to je nej. Bylo to fakt dobrý, ty vole. Ty, to jako ten hermelín byl bombovej a ty utopence raky, vole. Jak jsem říkal, jak jsem si koupil toho utopence, vole, z té pixely u Vietnamců, to hudnulo fakt jak hovna oproti tomu. Sere mě, že tady si jako nedáme, ale srájila tako. No možná utopence a hermelín tady bylo. Pojďme na kebab, uděláme starýho fotra, vole. Nebudu ho dělat, jako dělat, vole, jako růčo, zrůčo, vole, jako že si budem dělat prdel, vole. Ne, že si budem dělat prdel, vole, že si budem dělat, dobrý, král, tyva, a poslal si pajsku, tyva, já ti strašně moc děkuju za 50 korun, to jsou moje první YouTube money, ty krávo, já nechápu. První člověk, co je úplně první člověk, ty vole, co mi poslal nějaký prachy, ty vole, a normálně je za mě takový velký youtuber, vole, já si snad tvoje jméno vytetuju někam, ty vole, jako památku, ty vole, to je fakt jako úplně super, já jsem strašně moc rád, strašně moc vám děkuju, jako posílat to nemusíte, já spíš přemýšlím nad tím, že bych udělal to členství na YouTube, můžete se ho zaplatit klidně i teď, a měli byste tam videjka o týden dopředu, bych udělal nějaký jakoby předstih a podpoříte mě tím a ještě ty vole, co by třeba šlo. Když budete moje členi, tak jako napíšu vás na konci videa a takovýhle věci, měli byste to videjko o týden napřed, ne teďka, já se tenhle týden nezvládnu ožrat dvakrát. A ty vole, v práci to mám teďka strašně moc. Ty vole, já nevím, co budu dělat s těma lovema, vole. On tam bude chodit, on to tam bude přistávat. A já budu jak Jiřinka Bohdalová v takovém tom jednom filmu, vole, jak se šla. Ne, kroužkuju, vole, to byla už taká na... Ty vole, ne, to teďka nebudu, vole. Jsem tě říct na drakový, vole, to není dobrý, veď. Teď už je to starší paní, ale předtím, vole, to byla kočka jako Vado, vole, jako Bohdalová, ona fakt byla pěkná, vole. Byla v tom, kdyby tisíc klarinetů, to nevím. To asi ještě ne. Ale byla v jednom filmu, kde ona si šla vybrat tu šekovku, měla, ne hovno, měla spořící knížku. Jak se tomu říkalo, spořící knížka? Vy nevíte. Ale ona prostě šla, vybrala to úplně všechno a měla prostě love, si užívala si prachy a šla na jednu módní přehlídku a zastavili nějaký buzík a říká, paní, sem nemůžete. A ona také otevřela ten kabát, vole, tam měla ty stovečky, vole, a tohleto, a on říkal, tak pojďte, takhle já budu jak ta Jiřinka Bohdalová, vole, budu prostě to fajnovat, ne, nebudu to fajnovat, koupím dětem kolotoč. Koupím dětem kolotoč a bude kolotoč pro děti. Každopádně moc děkuju a jsem moc rád, že vás to baví, baví to i mě a můžeme se společně bavit i nadále. Na zdraví. Šestý pivko, na zdravíčko. Hospůdka byla super, paní vrchní, ze začátku mi přišlo, že byla taková rázná, jako od ruky, ale to je správný, jako v takových putikách ty vole musí být od rány, tyjo. A teďka jsme vylezli a zajdeme se na ten kebábek. Čus lidi, zdraví vás, mladý fotr.
alimenty neplatím, seru na to, nějak mi to nevadí, ale jsem teďka před kebabem a jsem tady s Honzikem. A co my si dáme? Kebábek. Ale co sníme? Všechno! Dáme si všechno! Tak tady máme toho kebábu, tyjo. Za 120 korun, tyjo. Co nám to říkáš, vole? Tak dobře. Na zdraví, máme česnekovou omáčku. Nedalejeme na výběr, jestli chceme maso mix nebo tak, takže tam je se jenom jeden druh, ale to vůbec nevadí, uvidíme. Česneková je dobrá. Ty vole, ta omáčka je dobrá, ale. Je dost. Není to suchý. Je tam fakt dost, není to suchý, omáčka je dost. Maso měl jenom jeden druh. A vypadá to dobře, vole. Vypadá to dobře jak smíně, vole. Fakt je to dobrý, vole. Za 120. A za 110. 110 korun kebab box. Kameraman už to užral, už se neudržel. Ale hranolek tam je jak naprcáno, vole. Ty vole, těch tam pak dost. Tam nemáš ani salát. To je jenom maso s hranolkama, ty vole. Ty krávo, tak to je to nejlepší, co může být, vole. To je bomba, vole. To je fakt bomba. Můžeš taky, vole. Ukoštoval, vole. Máš všechny tři omáčky, říkal. Všechny tři omáčky, jo. Jo, tak hezká holka. Mě to dobrý. Pak je to dobrý. Takže my se to dožereme a jdeme domů. Jako velký palec nahoru, ale pro kámoše, že nechlastal, vole. Píču, že koukám na ty naše ožralý ksichty, vole, ani si pivo nedal. Nechali jsme staženou střechu celou dobu. Ale je v pohodě, děvčátko, vole. Ty krávo, je ve velkém pořádku. Počkej, přejede auto. Pojede. Jasně. A jdeme. Já se potřebuji někdy vychcet, vole. Já to pošlu před tím stromem. Já se potřebuji vychcát. Já se potřebuji vychcát. Ale potřebuji chcát, vole. Počkej, počkej, kamera. Každopádně budu moc rád za like, za odběr, za sdílení. A jestli budete dávat díky, tak to bude taky super a vidíme se za týden. Čus.